Věřte, že bych strašně rád stavěl metro nebo byty, já však musím zpívat hrát. Nepsem dámy talent skrytý, mávám stříhnout Hamleta, zvoní kači princes růží, když spustím i biletář. Má po těle husí kůži, neznámý vášní ženský chvrat. Opunu vzhůru, hrát chci jen hrát, líčit na koní, zvonek už zvoní, představení. Jsem zamilován, zamilován do umění. Chcete slečno volňáska, už je pro vás rezervován v Lucerně od Jiráska. Budu hrát dnes jenom pro vás, já Gerardy Filipy. Hravě jsme tu, jak jsem něžný, když tak stojí u lípy. Šestý pochop vedle kněžny, neznámý vášní ženský tvrat. Oponu vzhůru, hrát chci jen hrát, líčidla voní, zvonek už zvoní, představení. Jsem zamilován, zamilován do umění. Jsem samá pokora, světské slávě dávám košem, mám už slušný honorář, 30 korun za zbrojnoše, brzy o mě v novinách budou psát a fotek mraky, což bych nikdy nedosáhl, kdybych stavěl paneláky, neznámý vášní ženských vlad. Oponu vzhůru, hrát chci jen hrát, líčidla voní, zvonek už zvoní, představení. Zamilován do honoráře. Šmudliku. Ano, Dudliku. Máš mě rád? Ale to víš, že tě mám rád, Dudliku. Ale ne. Ještě jednou a hezky s citem. Ale to víš, že tě mám rád, Dudlajs. No, to už bylo lepší. Co nám chybí? Co nám vlastně chybí? Prachy, Dudlo. Ale nesmíš být tak prozaický, Šmudlo. Peníze nejsou důležitý. Já myslím hlavně, že se máme rádi. Cože? Jo, to taky. Leď, ale to neříkej, že peníze nejsou důležitý. To ne, nejsou to hlavní. No to je ano, nejsou to hlavní, no, to já říkám, no, to je moje krédo. No. I když samozřejmě dá se za ně leco spořit. No to si piš tedy, to se dá. Třeba kytky. Co? Moc kytky. Třeba... Bílou a zálku, ne? Ježišmarja, holka, co to máš po nás s těma zálkama? Není to nemoc nějaká? Co? Ale stejně by to bylo pěkný mít jednou tok na zkoušku. Moc penízku. Ty bys nechtěl? To je dobrá otázka. Já bych nechtěl, určitě, já bych nechtěl. No samozřejmě, že bych chtěl. A víš, proč já bych chtěla moc penízku? No. Já bych je chtěla jenom proto, abych tobě mohla kupovat samý krásný věci. Jo. No. No ale tak to, kdyby bylo těch penízků nějak zvlášť moc, tak to já bych ji taky koupil. Něco. Nevím co, ale už vím. A víš co, já bych tobě koupila. Víš no, co, já bych schválně, no. Schválně. No. Já bych ti koupila takovou krásnou oranžovou košilku. K tomu bych ti koupila modrou kravatku, to letí. A pak bych ti koupila zelený šatičky. Dudu, dali bys noušit pumpky, aby bylo vidět, jaký máš krásný nožičky. No, ne, pumpky to už se nenosí. A potom žlutý botička, červenou šáličku červený bych koupila, a černý klovouček s modrým pírkem. No, to by se s holkám líbilo. No, to je opravdu. Dovedeš si představit, jaký bys byl fešulín? Víš, že to si nedovedu představit. A z toho si nic nedělej, když víš, že já jsem barvoslepej. Hele, ale ty pořád myslíš jenom na mě. To nejde přece, koukej.
To já, kdybych měl hodně peněz, no. Víš, co já bych ti koupil? Bílou azálku? Ale co bílou? Ježišmarja, jo, tak bílou azálku bych ti koupil. Ale k té bílé azálce bych ti koupil bílej kostým, bílé boty, bílou kabelku, bílej deštník, všecko bílý. A do toho všeho bílého bych ti pořídil krásnýho, malinkýho, zrzavýho... Chlapečka. Jezevčíka. To chlapečka, prosím tě. Co děti dneska? Na to se nic neplatí. Ale jezevec, to je přece, to je luxus. A kdybychom měli hodně prachu, tak si můžeme dovolit i tu psí daň. No, co? A víš, že já jsem docela ráda, že těch peněz nemáme tak moc. Hlavně, že se máme rádi, víš, poněvadž peníze nejsou důležitý. No, podívej se, nejsou. No, tak je to pravda, tak to jsme se učili. Peníze kazejí charakter a morálku. To jo, to jo. A hleď, ale víš, že to, ono je to pravda. To máš lidi, že by se mohli prachama fackovat a oni ne, oni se hádají. Oni se hádají, no. Věříš tomu? No, věřím, já znám takový lidi. To musí být strašný. No. To musí být šílený život, to ti řeknu. No a to jsou právě pozůstatky tý měšťácký morálky. To vykročí v příšku. Ty to slyšíš? Šmodlo, přiznej se, ty máš hlad. No tak hlad, no, nemůžu říct, no čekal jsem, kdy na to téma narazíš, no. A co budeme mít k večeři? Co? Boštkuláš. Ono těch penízků nám nějak moc nezbylo. Nezbylo, jako vždycky. No. Zlobíš se? No tak co bych se zlobil, no, takže to máš jedno. Tak se jako pak. No právě. Hele, nepřišla nějaká pošta? Ano, ano, tady jsou, je psají. Tady. Ježi, kdo nám to píše? Rekomando, prosím tě. Lukáš. Vážený příteli, omlouváme se za nedopatření. Váš honorář za váš překlad. 1000 korun posíláme současně poštou. 1000 korun posílají poštou. Ty uličníci to poslali. No to je výborné. Teď na to čekáme půl roku. Tak. 1000 korun. No, to je dobrý. To je dobrý, člověče. Já jsem s tímhle prachama vůbec nepočítal. Já dopadli ten poštku. Počkej, to přece musíme nějak oslavit. Nemáme tady něco ostrýho doma? Teferony. Teferon. No to ti teda děkuju. Vidíš to. Tak to je, jednou v životě má člověk výku a není to ani čím zapít. No podívej se na to, ale jak dostanu ty prachy, tak koupím domů flašku Martelu. Já nepiju. U slušných lidí má být vždycky v baráku koňák, to si pamatuj. Stane se, přijde někomu nevolno, jo, tak co? Tak si dá jednoho panáka, dá si druhýho, zapálí si. Ježišmarja, teď by si z té radosti tak zapálil Ameriku, ale doma není ani lípa, viď? No, tak, ale jak dostanu ty peníze? Tak okamžitě koupím celý karton Ameriky, to si pamatuj. Já nekouřím. Ale přece nejde jenom o tebe, Dudlo, ježišmarja, ty pořád myslíš jenom na sebe. Podívej se, já třeba jsem na sebe skoro zapomněl, lidi ví, že potřebuji ten holicí strojek, ne? Teď si ho koupím si, počkej, toho Browna nebo toho Remingtona? Za 6 kilo. A co si to říkala, počkej ještě, jo, tu látku na oblek, no. Vidíš to, no to potřebuju, tak látku, oblek, ano, látku, boty, bodičky, koňaček, cigaretky, počkej, to už no, ale to je, pomalu za 3000. No, to je fakt. No vidíš, a to člověk teprve vidí, co by všechno potřeboval, ježišmarja. Pro sebe, že ano, no. Jenomže my jsme dva. No a co ten zimník, prosím tě? Hrgo, teď bych si mohl koupit ten 3/4, ten kožich. No, no. Teď chodím jak nahý, prosím tě. No. To je, no vidíš, to člověk teprve vidí, co to je 1000 korun, co to je 1000 korun, to je jak když plivneš do stromovky, no. Ano, je to velice málo, zvlášť, když se předtím ještě švitořilo o bílých azálkách. No, tak počkej, miláčku, pokud se tady švitořilo o bílých azálkách, jo, tak jenom v tom smyslu, že azálky by se koupily, jenom kdyby bylo těch peněz nějak zvlášť moc. Aha, no. A poněvadž svých má jenom 1000, no, tak se musí koupit koňaček, přestože já nepiju, musí se koupit cigaretky, přestože já nevypaluju a musí se koupit holicí strojek, přestože já si holím jenom obočí. No podívej se, jestli to bereš takhle teda, já nepotřebuju holicí strojek, já můžu klidně chodit chlupatý jak rumcajs, já můžu chodit klidně úplně nahej, hlavně když budou v baráku bílý azálky, no, co? Že už si mi těch azalek nakoupil, že jich tady bylo na buchtí, no. Nekřič na mě, ježiš, tohle nemám rád. Nechciš na mě, já neříkám, že ti nic nekoupím. Koupím třeba brilantový náušnice. Kdy? No, jednou. Až vyrosteš trošku. Zatím ti nechám propíchnout uši. Aby si neřekla, že na tebe nemyslím. Co ta kytka? Kytka je blbost, koukej. Azálka zvadne, hodí se do popelnice, jo? A mám já prach, abych je vyhazoval do popelnice, prosím tě. A co to vůbec máš, těma pitomejma azálka? No, co no, dovol, já jsem s nima nezačal, no, ty jsi dělal granda. Já jsem řekl, že bych si dal panáka koňaku a že bych si rád mohl. Herko, to snad za svoje peníze ještě můžu, ne? Co jsi to řekl? Zas... No. No, začíná, Kriste, no, pane, no? Tak tohodle já jsem se musela dožít po tolika dvou letech. Po tolika dvou letech, ježišmarja. Víš, co já ti povím? No?
Ty jsi romantik, jenom když nemáš v kapse ani chlapa. Ale jakmile máš trošku mamonu, no, tak je z tebe, hochu, náramný měšťák. Zeměřit. To odvoláš. To odvoláš. No to se ti tedy povedlo, miláčku. No hlavně, že tedy ty si dám. No proti tobě vždycky. Proti tobě vždycky. Podívej, víš, co já ti povím. Když jsme se brali, tak ten večer před veselkou jsem tě musela učit jíst vidličkou a nožemami před tou Emilkou. Ty byla ostuda. Jo, miláčku, jenom že já se za to nestydím, víš? Já jsem na to hrdej. My jsme byli chudá, ale zdravá rodina. Já jsem kluk z pasoušky. Moje máma neměla barák jako ta tvoje, víš? No ale že ti to tenkrát nevadilo, to je strašně zajímavý. A jak něco řeknu, nebejt mojí maminky, tak jsme do dneška spali pod mostem a tady z toho všeho ti patřila akorát žíce na boty. Žíce na boty, no vidíš, no. Ale jestli chceš, já si tu žíci vemu a klidně zase můžu jít. No lidi, kdo tě drží, prosím. Veře máš otevřený, vždyť sedí třeba k té vaší koze zrzavý, k té Evelíně, co vám tam dojemně v kancelovaří kafe. No, já myslím, že by to bylo lepší, aspoň to není hysterka, a než vaní pořád v obílej kazálkách. No, na to by se ani nezmohla. Jediný, co jí kouká z očí, jsou 4 dioptrie. To snad není možný, jaká z tebe se stane okamžitě furie, jak je řeč o pár pitomej korunách. Co jsi mi to řekl? Tak já ti ukážu, co je furie. Ty jsi pseudoromantik a krkoun! Já jsem krkoun? No. Tak se dívej, tohle jsou tvoje azálky. Tohle je tvůj koní! Heď, a to je ten bílej kostým, jo? Ha, já ti dám bílej kostým, ty hysterko! No, jed si posluš, pěstáku! To víš, že tady to rozmlátím všecko a nasím se centrum. Okay, tenhle vyhrál velkou Pardubickou. Prosím, jed si posluš, jeden, dva. Mně už je to všecko fuk. Teď mě je to taky fuk, tady jsme zapomněli. Váza, dáš od matinky za dva dáci. To je lípo. K svatbě. To víš, že si ho rozpláknu, ale na tom si nám záleže teda. Moment. Vidíte? Co je to ten druhý dopis? Žádáme vás, abyste okamžitě zaplatili 850 korun, které dlužíte za minulou topnou sezónu a k tomu 150 korun vodného, to je dohromady 1000 korun. S pozdravem, domovní zpráva. No vidíš. A je to. Je to akorát. No, takže jsme měli 1000 korun, co? No. Za dalších 1000 jsme toho rozmlátili? No, víc. Ten kuň stál víc. Neříkala jsem, že bez peněz je člověku jaksi líp? Holka, víš, že máš asi pravdu. Ale stejně ti řeknu, kdybych ještě jednou v životě dostal takovýhle nečekaný prachy. Tak si koupíme koně, kdyby nám přišlo zle. Pane, víš, co bych ti koupil? Že nevíš? Ne. Tu bílou azálku. No fakt. Kam jdeš? Vařit ten bušt guláš. Nebreč, dudlíku. Ale jíst ho bude masy z kastrolu. Dudlíku. Hlavně, že se máme rádi. Bez peněz nelez do šenku, seď doma a jez sušenku. Bez peněz nemávej na taxi, nebo tě seberou tak, jak
si ani ta pravda od věka, že šaty dělají člověka, bez peněz pro tebe neplatí, ta platí pro ty, co zaplatí. Lehni si na mezi, koukej se za mračny, netrap se penězi, v nich štěstí nevězí, i bez nich je život zázračný. Peníze, peníze, kdo je má, ten se má. Peníze, peníze, kdo má ruce, bral by oběma. Jenomže peníze na všechno nestačí, i kdybys byl sebe bohatší, jednou poznáš sám, že ti lásku, zdraví a štěstí neprodá žádný krám. Bez peněz nechtěj Mercedes, na výlet šlapej perfedes, bez peněz nešilhej po barech a různých lákavých tovarech, bez peněz vzdej se Peršanů, co taky s Peršanem bez stanu. Bez peněz nejezdi do lázní, on se svět bez lázní nezblázní. Lehni si na mezi, kdo leží, ten má sny, netrap se penězi, v nich štěstí nevězí, i bez nich je život úžasný. Peníze, peníze, kdo je má, ten se má. Peníze, peníze, kdo má ruce, bral by oběma. Jenomže peníze na všechno nestačí, i kdybys byl sebe bohatší, jednou poznáš sám, že ti lásku, zdraví a štěstí neprodá žádný krám. Ať ti slouží, když je máš, hlavně když je ovládáš a nejsi ovládán. Peníze jsou dobrý sluha, ale špatný pán. Mám starosti, pane. No jo, kdo by je neměl, že jo? Nemohu sehnat takovéhle malé hřídelko do Forda Capri. Jo, vy máte Forda. Capri. Aha, tak vy máte Capri, jo? Forda. No, když jste sehnal tak drahý bůrák, tak takovou maličko seženete taky, ne? Je to vůbec důležitý. Teď oni dneska tam dávají spoustu takových serapatíček jen tak pro parádu, aby každý trouba za to zaplatil co nejvíc. No, já myslím, že to důležité bude, poněvadž to vůbec nejezdí. Aha, no jo. Proč vám to nejezdí? Protože nemám takovéhle malé hřídelko. No jo, tak člověče, co jste to koupil za povel, ne? Takovej velký bůrák a taková maličkost. Kdyby to byl volant, tak pochopím, že to nepojede, ale kousek želízka, ono to nejede. V tom je právě dokonalost toho výrobku, rozumíte? Já nevím, co máte vy, zda vůbec něco máte, ale takové... Mám, já mám. Trabanta. No to... Tak tomu já říkám pryskyřičník pádivý, víte? To je Ford, co? Jenomže já mám auto, jestli víte, co to je. Tam je pod kapotou víc koní, než ve sfilmovaném westernu. Mě to dělá 160, pane. A kde s tím u nás jedete, těch 160, prosím vás? No, u nás s tím 160 nejedu na nejvíš tak kousek k Benešovu, ale kdybych někam jel, tak vám ujedu, to si pište. To těžko mě ujedete, když vám to nejede, ne? Ne, protože nemám to malé hřídelko. Já bych vám poradil, helejte, sežeňte to z nějakého vraku. Dovolte, už jste někdy viděl vrak od Forda Capri? Ještě ne, ale můžu se jít podívat na toho vašeho. Čekal jsem od vás jako odborníka radu. Na urážky nejsem stavěn. No tak já vám poradím jinak. Helejte. Napište Fordovi. No vážený pane továrníku, chybí mi to a to, s pozdravem ten a ten. Vy jste dobrý, já mu napíšu o hřídelko a on ode mne bude chtít na revanš, kdo ví co, copak jsem Ford, pane. No jo, tak já vám poradím ještě jiná. Víte,
Zkuste to sehnat v Tuzexu. No to je dobrý nápad. To bych ovšem zase potřeboval. Bony vy nemáte náhodou? Já mám Trabanta, já Bony nepotřebuji. Tak já pojedu k tetičce, ona má kolibu na Radhošti. A ona má Bony, jo? 100%. Ona totiž prodává brinzu a jiný folklor zahraničním turistům a tuzéry vyměňuje za tuzexové Bony. Když jí poprosím a přinesu jí nějaký dáreček, tak... Hergot, vy jste kavalír, člověče. No. Jenže jet vlakem na Valachy, jít pěšky na Radhošť a koupit tetičce dáreček, abych se mohl svést autem, to bych se na to pěkně vykašlal, člověče. Víte, se vám to nevyplatí, tohleto. Víte vy vůbec, jak takový Ford jede, když jede? Ne, jo, když jede. A co když nejede? A kolik těch bonů potřebujete, prosím vás? Asi 5. Je, a to se vám vyplatí kvůli 5 bonům se tamhle táhnout na Radhošť, to by mě ten bourák mohl být ukradený. Jsem ve výhodě, ukradený vám může být Trabant, jo. Ale nikdy ne Ford Capri, který nejezdí, v ruksaku ho totiž nikdo neodnese. Já si napíšu do Tuzexu pro hřídelko a oni mi ho pošlou. No, za 2 měsíce. A zatím vám bourák bude stát v garáži na špalkách. Proč by měl stát v garáži? Já ho mám před domem. Každý den ho mohu omývat, prosím. Ergo, to je radost, co? No jo, a co když vám někdo ukradne stírače? Tak si vyšlápnu zase na Radhošť. A když vám odšroubuje reflektor? Jedu na Radhošť. A což když vám ukradnou kolo? Jedu. Na Radhošť, jedu. Ne, do prčic, protože tolik bonů zase tetička nemá. Člověče, na tohle já bych neměl nervy. Proč si nekoupíte toho Trabanta třeba, jako mám já? Když někdo ukradne celou kasli, tak si koupím kus balícího papíru a loukoplast a jedu dál. Dovolte, já nemohu jezdit v Trabantu. Já mám solidní společenské postavení. Já mám pod sebou 2 lidi. A to je toho, já jim mám pod sebou 500. Jezdíte v Trabantu a máte pod sebou 500 lidí? No jo, pode mnou jsou montážní haly, tam je lidi. Tak se mi zdá, že s vámi zbytečně utrácím drahocený čas. Jo. Spěchám totiž na vlak. Na Capri. Nebo na Cejny. Na Radhošť, vy mřenko! No, na shledanou, vy mihule! Děvčáka od čerpadla, my nemáme nikdy padla, i kdy nejsme vyčerpané. Zastavte se, vyčerpané, kdy byste si přál super speciál. Na tváři hrůzu, na tachometru, 24 kilometrů, jede pán po výpadovce, v nejlepších letech a Pragovce. A jak ta figura vypadá, už jim to nejde jak za mlada, s tím už my si víme rady, od toho jsme tady. My děvčáka od benzínu máme vždycky škávu, pro aerobku, pro kortínu i pro vaši jávu. My děvčáka od čerpadla, my nemáme nikdy padla, i kdy nejsme vyčerpané. Zastavte se, vyčerpané, kdy byste si přál super speciál. Pod rudou přilbou líčka bledá, mládenec dupne na mopeda, od včerejška má vlastního, hraje si na frantu šťastnýho. Kalí to má asi děsný spěch, za chvíli mu ale dojde dech, s tím už my si víme rady, od toho jsme tady. My děvčáka pod benzínu máme vždycky šťávu, pro aerobku, pro kortínu i pro vaši jámu. My děvčáka od čerpadla, my nemáme nikdy padla, nikdy nejsme vyčerpané. Zastavte se, vyčerpané, kdy byste si přál super speciál.
vlastně docela. S tím už my si víme rady, od toho jsme táty. My děvčata od benzínu máme vždycky štáku, pro aerobku, pro tortínu i pro vaši jámo. My děvčata od čerpadla, my nemáme nikdy panadě. Ty nejsme vyčerpané, zastavte se vyčerpané, kdybyste si přál super speciál. Tak tomuhle říkají tanec. Tomuhle. Národopis. To za našich časů. To býval tanec. Tři kvíčálky vyskočili na stůl a zavrtili kankán. Podvazky se jen blejskali. To se člověk folklórně vyžil. Nebo třeba tehda takový Charleston. To člověk rád ztratil nějaký to kilo. Protože to mělo perspektivu s těma slečnama. Někdy. Ale dneska? Dneska? Ah! No ne, ono něco je. Něco je, ale... Není to to ono. Jako s tím počasím. Jaký dřív bejvalo počasí. Když pršelo, pršelo hustě. Kvalitka. Člověk byl promočený až na kůži. Nic se neodfláklo. Nebo ten vítr, ta síla. To byl fofr. To byl cloumák. Člověk byl kolikrát o celou půl hodinu dřív doma. Jo. Kde jsou ty deště, ty větry? Takový počasí vám dneska nikdo nezajistí. Dneska? Prosím vás. Dneska? Ale já vím, ono něco je. Něco je, ale... Není to to ono. Pamatuju jaro v 22. roce. Povodeň. Všechno pod vodou. Všechno. Žádný cesty. Žádný nedodělávky. Tomu říkám povodeň. Nebo léto. 25. Vedro. Ty. 60 stupňů ve stínu. Všechno spálený. Ani rostlinky. Katastrofa. Nebo ta zima v 29. 42 stupňů Celsia pod nulou. Jenom těch omrzlejch, co bylo. To se dneska nikdy nedocílí. Dneska? Prosím vás. Dneska? No ne, já vím, ono něco je. Něco je, ale... Není to to ono. Jo, tam u nich. Tam u nich, tam mají ještě počasíčko. Tam jsou ještě roční období. A jak jim to tam pěkně jde? Jedno za druhým. Jaro, léto, podzim, zima. Systém. Promyšlený. Chytrý. Léto u nich, ja! U nás... Zima u nich, no.
u nás. Příroda u nich. Já. U nás je. No ne, já vím, ono něco je. Něco je. Něco je, ale... Není to ono. Vážně. Když přijde podzim, vše propadá tlení, uhnívají v zemi kořínky. Když přijde podzim, veselo mi není, lezou na mne smutné vzpomínky. Jaký vlastně život má cíl, kam se moje touhy podělí. Místo lásky potkám nejen bacil, s bacilem pak ležím v posteli. Náš podzim, ten barvou jenom míří, je to doba osvícenský hus. A ten, kdo má život ve to píří, ať dvě spá a nekazí nám plus. Když přijde zima, všude fůra sněhu, za ponožky proniká mi chlad. Marně chytám místo vloček něhu, jsem mrzlý jsem jak telegrafní drát. Co to člověk pořád hledá, proč se v zimě těším na vesmu? Já jsem asi věčný neposeda a tak hledám, dokud neklesnu. Pro nás zima má svou poezii, růže mi nám tváře vyzdobí. Ten, kdo život podobný má zlý, ať dvě spá a na mráz nechodí. Když přijde jaro, tak to všechno pučí. Lid se těší na májovou noc, mně však z toho v hlavě jenom hučí. Moc li pak nám zpívá do Vánoc. Kam pak vlastně ten čas letí, nač ti mladí tak hledovádí. Prchne jaro, láska i obětí, přijde léto a s ním ovádí. Život vlévá, prostřed květů, láska procitá. Kdo to nepochopí, je kus dřeva, ať dvě spá a jaro nevítá. Přijde léto, všechno plane žárem, pod všem smejvá voda chladivá. Kolem řeky lidstvo chodí bárem, jen já sedím s pláčem u píva. Kam pak jdete, krásné ženy, proč s ním vždycky jenom marný sen? Ačkoliv
jsem zcela odcizený. Mohl bych si být ještě ukraden. Pro nás léto, to je doba zrání, mládí, které sluncem oplývá. A ten, kdo se optimismu brání, ten ať vňuka doma upívá. Chlapci, doufám, že všichni víte, o co jde. V sobotu probíhá naše městečku soutěž lidové tvořivosti a pochopitelně naše kapela se ho musí zúčastnit. Pro náš podnik je to čest, jak říká ředitel. A my tu důvěru nesmíme, co? Zklamat. Podívejte se, protože bych vás po večerech nedal dohromady, tak jste byli všichni, například ředitele, uvolněni ze svých pracovních úvazků. Jestli bych vám chtěl říct, abyste mě to nestěžovali, protože já jsem za to osobně zodpovědný, za ten podnik. Výborně. Chlapci, noty máte, vytáhněte si, my Češi, my jsme muzikanti a jdeme na to. Tak. Tak hoši, klid. Moment. No. Dva. Hele, kapelníku, já ti nechci kazit náladu, ale já tady v sobotu nebudu. No, počkej, kamaráde, ale to neexistuje. No jak to neexistuje? Já mám na tři neděle zaplacený Bulharsko. A uznáš, že tady nezůstanu kvůli tomu doma, abych ti tady na varany vypaloval, my jsme těžší muzikanti. No počkej, hele, jede ještě někdo z vás za hranice? Nikdo, tak se nedá nic dělat, Matějíček, zůstaneš tady a pojedeš v neděli nebo v pondělí, tím to hasne. Papelníku, spaci z višně, víš, kolik stojí takový Bulharsko? A ostatně, teď to za mě může vzít tamhle Milan. U nás kapele akordeon stejně má vždycky tacet, no. Hele, Milanku, zkus to, prosím tě. Znamenitý. No vidíš, a zahrám to lepší než já. Každopádně. Arrivederci Burgas. Tak chlapci, hele, nezapomeň, že máš taky, ano, ty varhany. Tak chlapci, dva, tři. Je tady Malina. Tady. Hele, Malina. Co je? Vlítni pojistky, musíš okamžitě do dílny. Počkej, my máme povolení ředitele. Co? Aby nešla fabrika? No to ne, kamaráde, ale jsou tady také jiné úkoly, že ano? Hele, Malina. No. Počkej, Malina. Plán kapelníku. Já bych si měl všaký po potahování, to uznej. On to Milánek veme za mě, tak se mnou už nepočítej, ahoj. No Malina, to přece nemůže hrát na harmoniku housle. Ale v robě to šlo, šéfe. Báječný, opravdu. Hele, Milánku, nezapomeň, máš housle a varhany, jo? Tak, chlapci, klid a jdeme na to. Dva, je tady Pleticha? Tady, Mařenko, tady. Máte jít okamžitě do kanceláře. Prskl mu párek, nebo co? To prosím ne, ale je tam podniková kontrola, tak honem pojďte. Pro Krista, pána, to mě ještě scházelo. Tak se mnou už nepočítej. A to si beru jako suvenír. Pánové, bez basí, to je konec. Jen klid, šéfe. Klid, šéfe, klidně střínuj tu basu. Výborný! Víš, že to je ohromný, člověče? No. Ty tam máš na celou filharmonii v té harmonice. Hele, tak pánové, doufám, že teď už nikdo nikam nepůjde, že ano? Že zůstaneme tak, jak jsme komplet. Tak, chlapci, dva. Promiň, já nerád ruším. Já mám smysl pro kulturu, ale já jsem si tady přišel pro Hořínka. Musí pro okamžitě do skladu přivezli materiál. Hořínek! Hořínek. No konečně, na to jsem čekal jak na živou vodu. Pálve, uznáte tedy v zájmu podniku, že tady nemůžu zůstat ani minutu. Že pánové, to není kapela. To jsou zbytky po bitvě u Verdunu. Hele, no, nespí. S tím přeci nemůžeme zahrát, my Češi, my jsme muzikanti.
Co by ne? Pořád je nás ještě šest. No vlastně máš pravdu, kamaráde. Je to malá kapela, ale naše. Tak chlapci, jdeme do toho. A všichni zpomínáme. Ale nás vás hoši, zdraví vás. Je, dobrý den. Nazdar, chlapci. Doufám, že se činíte, protože už jsem si vyhradil nádherné místo ve skříně pro ten pohár, co vyhradíte. Já za nic neručím. S tím, co mě zbylo, bych se bál jít i do cirkusu, prosím pěkně. Ty jsi věčný pesimista, setři chmury slíčka. Už je stírám. Ty přece jako kulturní referent musíš se vyznat ve všem, ne? No, ale... Já si vemu jenom na dva dní svýho šoféra, tadyhle Doudu, musím do Ostravy. To se nedá nic dělat, hoši. Doudu! Zdar! Doudu, zdar! Zdar! Doudu! Zdar. To, pánové, to je úplnej konec. Já bez dud nehraju. Já prostě bez dud nehraju. Výborný. To víš, že to je výborný, no. Kamaráde, ale koukni na to. Bicí, pikola, trubka a harmonika. Teď s tím nemůžem ani k táboráku, pánové. No tak moment, kapelníku, já měl teda dobrou vůli, ale urážet se nenechám, rozumíš? No to uráží. Sežeš si nový oflík hornistu, mě to nezapotřebí. A ty pytlášky, člověče, no. Pojď. Stejně seš tady na draka stoupíš, jako pojď. A máš pravdu, já jsem stejně chtěl v sobotu na ryby, víš? A hele, když Milánek toho tolik dělá, no tak přece tu trumpetu s tou pikolou, to svedeš taky, víš? Svedu, zahraju. A je to. Dobrou noc, děti. Co tu děláš? Kamaráde, jestli mě řekne, že hoří fabrika a že mají harmonikář hasi, tak tě těma ručičkama chytnu pod krk. Co by hořelo? Všechno je v nejlepším pořádku. Já jsem si tady přišel pro papírníka, páče, poledne musí dávat obědy, pojď. No tak, tady stojím půl dne a ani jednou jsem si neklep do bubnu. Jako kladívko jsem tady zbytečnej. Bubenu ty mám. A já vím, Milanku, já vím, že svedeš i ty bicí. Jenom, že kamaráde, co když i tebe odvedou, co pak? Vyloučeno. Já už jsem totiž týden na nemocenství. Ty posí, víš, že mám báječný nápad? Já mám báječný nápad. Já tě přihlásím do soutěže jednotlivců. To je ono. Proč jednotlivců? Klidně ti na pivo, já to zahraju za celou kapelu. Já ti zahraju i ty nástroje, které u nás v orchestru ani nemáme. Thank you.
Lidská fantazie často nezná mezí. Pokud jejím plodem je užitečná věc, budiš pochválena. Jsou však lidé, že udělají z komára, no, znáte to přirovnání, chtějí být zajímaví, tajuplní, vytahují se, a nebo v jiných případech je v tom dokonce zlý úmysl. Vznikají tak pomluvy, drby, klepy a fámy. Ostatně posuďte sami, jak jeden zcela nepatrný případ může mít v ústním podání řadu odlišných variant. Tedy nejprve, jaká byla skutečnost? No tak, kde pak jsme to přestali, Marcelko? Dne 17. července. Vážení soudruzi, odpovídáme na váš dopis ze dne 11. března a... A dál? No co pak? No, co pak, že sem jdete jen tak... Řekl jste dál. Ne. Promiňte, že obtěžuju, ale mám takovou prosbu. Já vím, vy jste náš zaměstnanec Drnda, jestli se nemýlím. Vy přicházíte kvůli té své dovolené, co? Ano. Měl jsem jít na dovolenou v srpnu a byla mi přidělena až na prosinec. Já vím. Vy chcete jít na dovolenou v srpnu? Ano. Ano, bohužel musel jsem vám ji přidělit až na prosinec. No ano, ale já, když všichni půjdou v létě a já půjdu až v zimě, oni budou opálení. Co se dá dělat? Podívejte, přece nemohu zavřít podnik. Že ano, kdo by tady pracoval? Ale já už jsem měl v loni a předloni. Bohužel, nedá se nic dělat, kamaráde. Nedá se nic dělat. Bohužel. No co? Přál jste si snad ještě něco, Drndo? No, to je všechno. Když to nejde, tak se poručím. Tak co, Pepičko? Jak jsi pořídil? Ale špatně, Lojziku. No, co jsi, bačkora? Poslouchej, ředitelský. Tenhle člověk tě prsí jako člověk. Jde ti o člověka? Jde. Copak on není člověk? Pekárku, s váma se budu bavit, až mi střízlivíte. Že se nestydíte. To je hanba, fuj. Promiňte. Pojď, Pepi, kudeme jinám. 3, 4. Vy stromečky okolo mě. Velice krátké, skoro bezvýznamné intermeco. Jenže teď je zajímavé, jak tuhle skutečnost vyprávěl doma své manželce zaměstnanec Drnda Josef. Vysvětlete mi, řediteli, jak to, že všichni jdou na dovolenou v srpnu a já mám jít až v prosinci. No, podívejte se. Na co se mám podívat? Ne, pochopte, prosím. No, co mám, prosím, pochopit? Já všecko moc dobře vidím a moc dobře chápu. Vy si myslíte, že Drnda není člověk? Že Drnda bude mlčet, tak to se teda mýlíte. Půjdete na kobereček na HS, připravte si obhajobu. Ale... Ano, a nechci slyšet ani slovo, rozumíte? Ale drahý příteli, no, drahý, ale ceníte si mě velmi lacino. Jste byrokrat. Správně jste mě ohodnotil, Drndo. Já vím, děkuji vám za ta příkra, ale poctivá slova. Půjdu teď do sebe. No, a do řečí sednout. Ano. A můžete jít. Ano. Kam mám jít? Dále. Kam? Dál? Ještě dál? Ne, stačí. Tak co, Pepičku, nepotřebuješ pomoci? Děkuju, vyřídil jsem ho sám. Pojď. Vy stromečky Takhle to tedy vyprávěl doma své manželce Josef Drnda. Neméně zajímavá je i druhá varianta, kterou podal svým nadřízeným ředitel. Podle něho se vše odehrálo takto. Tak si připravte hodně papíru, soudružko, abychom mohli vyřídit všechny včerejší dopisy. Ovšem, pokud nejste únavná. Dále, mohu vstoupit? Ale to je náš Drnda. Vítám vás. Všechno nejhezčí. Co pak máte na srdci? Přišel jsem tak říkajíc, že... Prosím, posaďte se, pojďte dál. Děkuju, uctivě, děkuju. Přišel jsem... Jeli od cigaretku? No, děkuju. Děkuju, uctivě.
Zápalčičku. Ano, děkuju. Děkuju úctivě. Přišel jsem ohledně dovolené. Ano, já vím, já vím. Chcete jít na dovolenou v létě, že ano? Ano. No, pokud mě se týče, udělám všechno, co je v mých silách. Ano, chtěl jsem jít v létě, ale byla mi přidělena na prosinec. Aha, ne, vy jste přece znamenitý pracovník našeho závodu. Ne, chcete jít na dovolenou v srpnu, prosím, půjdete v srpnu. Ne, rád se podřídím potřebám podniku, no jestli to nejde v srpnu, já půjdu na dovolenou v prosinci, ne, prosím. Ne, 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 to bych nikdy nepřenesl přes srdce, abyste si kvůli mě kazil léto. Ne, vy musíte jít na dovolenou v srpnu. Ale ne, to nikdy nedovolím, vy skvělý člověče. Vidím tu bílou nádheru. Ne, jsem rozhodnut. Ano, půjdu v prosinci. Ne, to bych, kamaráde, s tím bych nemohl souhlasit. A co vaše choť tam? A třeba ráda léto? Ale ne, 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 ne. Já už jsem pevně rozhodnut. Ach, zima, sáně, lyže, brusle, bernardíni, rum, čaj. Jo, tak pardon. No, tak já nebudu déle zdržovat. Děkuji úctivě. Prosím, nechci na vás činit nátlak, buďte zdraví a hodně zdaru. Opravdu hodně. Ano, jaký vy jste skvělý člověk. Co vás napadá, kamaráde? Jsem docela obyčejný člověk. Jsem člověk, nic víc. Ne, hrdce, tak co by píko, jak jsi dopadl? Půjdu na dovolenou v prosinci. Tak bačkora, prosím se, chceš jít v srpnu a necháš se uvrtat na prosinec. Poslouchej, ředitelský, přeci nemůžete Pepička tady odmítnout. Pojď sem, Pepo, přeci chudák mu nemůže chodit v prosinci na houby. Jak to, že nejste zase střízlivý, pekárku? Svým chováním poskvrňujete čest celého podniku. I k svému řediteli přicházíte k podroušeném stavu. Že se nestydíte, to je hanba. Styďte se. Správně. Správně jste mi to řekl. Je to hanba. Stydím se. Z toho si vezmi příklad, Pepíčku. Beru, beru. Pouhým slovem dovede vychovat člověka. Tři, tři, čtyři. Vy strome. To byla tedy verze ředitele podniku. Jeho sekretářky Marceli jsme si možná ještě ani pořádně nevšimli, většinou mlčela. Svým přítelkyním celou záležitost vylíčila takto. Tak kde jsme to přestali, no, prosím? Prosím, Marcelko, Praha 17. července. Odpovídáme na váš dopis ze dne 11. března. Ano. Stopte. Dobrý den, Marcelko, i vám, řediteli. Pojďte zdra. Hleďme, to je náš drnda, není-liš pravda, vy přicházíte kvůli té své dovolené, víte? Ano, přišel jsem se pozeptat. No prosím, tak já nevím, jak to uděláme, šlo by to nějak, Marcelko? S tím se bohužel nedá nic dělat. Bohužel. Můžeme vám nabídnout dovolenou pouze v prosinci. Pouze v Ale prosinci. Ale řediteli, Marcelko, teď všichni půjdou v srpnu, no Kokoška, Horálek, Holub, proč já mám jít zrovna v prosinci? Tak já nevím, Marcelko, jak rozhodnete tuhle choulostivou Vyloučeno, vyloučeno. Vyloučeno. Tak co, Bebiku, jak ti to vyřídili? No, špatně, špatně. Poslouš, bačkora, poslouchej ředitelské, jak můžeš. A co se s tou budu bavit, Marcelko? Jak, proč obližujete mému nejlepšímu kamarádovi? Co pak, on si nezaslouží... Pekárku, šel... jak to, že zase přicházíte nestřízlivý? S vámi se nikdo nebaví. Co? To už je vrchol. Okamžitě opusťte moji kancelář. Ale okamžitě. No ty mě budeš vyhazovat? Ty mě! Marcelko, co? Zakročte. Nechte toho a odejděte. Já vás o to prosím, pekárku. Ven! To je ovšem něco jiného. Marcelko, pro vás udělám všechno na světě. Protože vy umíte jednat s lidma. Pojďme, Píku. Tři, čtyři. Vy stromečky.
Svou variantou chtěla Marcelka dokázat, kdo je vlastně pánem v podniku. Ale abychom byli kompletní, zbývá poslední ukázka, jak celou situaci líčil Drndův přítel Pekárek. Vy stromečky okolo břežánky, vy jste to přijde. Že se nestydíte! Opět se v pracovní době! Fuj! Tři stromečky okolo dala jedna paní druhé paní v kině, že zajíce pilně schání jedna umělkyně. Druhá paní třetí paní zlepšila to trochu, prý se schání bez ustání po mladé pinochu. Nešťastná je teď umělkyně, neboť jí nikdo nevěří, že scháněla do pitině zajíce pro muže k večeři. Drby a klepy se na lidi leví, a když najdou v sebe víru, je potom puška, to co se šušká, věz na správnou míru. Prosím vás snažně, neberte vážně pomluvy klepy a drby. Mě na ty lidi, co drbou a svídí, ruka na ramě svrbí. Povídala jedna paní druhé paní v krámě, že jistý pán za svítání chodí k jedné dámě. Druhá paní třetí paní zlepšila tu fámu, holkou pro každého kmání nazvala tu dámu. Marně se brání muž té ženy, že tu nejde o zálety, že se vrací z noční směny a že se vzali už před léty. Drby a klepy se na lidi lepí, a když najdou v sebe víru, je potom fuška, to co se šušká, přivést na správnou míru. Prosím vás snažně, neberte vážně pomluví klepy a drby. Mě na ty lidi, co drbou a smídí, ruka na ramě sprbí. Povídala jedna paní druhé paní v bistru, že k večeru šli dva páni ke známému mistru. Druhá paní třetí paní zlepšila ten příběh, že prý mistr bez váhání s těmi pány výběh. Marně teď mistr tvrdí všady, že nešel sedět do basy, že si vyšel s kamarády na pivo a na kus klobásy. Drby a klepy se na lidi lepí, a když najdou v sebe víru, je potom puška, to co se šušká, přivést na správnou míru. A proto když něco víte a moc vás to tlačí, takže se nezdržíte, no tak to radši šepkejte do starý brby. No? No, to mám zůstat doma a břít zase jako mezek. Ježišmarja, no a co mám dělat? Musí se brát prádlo, musí mít vyžehlený košile, no samozřejmě, že musím. Já jsem si to nevymyslel. Ale já jsem od rána do večera v kuchyni. Ježišmarja, no a co mám dělat? Musí se obědvat? Musí. Musí se večeřet? No samozřejmě, že musí. No a služku nemáme, no tak co?
No já jsem na tom hůř než služka. Kdybys mi aspoň trochu pomohl, tak by se s ním dalo vydržet. Ty už mě zase trápíš, viď? Podívej se, uvolni se. Nesmíš se na věci v životě dívat tragicky. No podívej, mám tě rád. Mám tě rád. Mám. Máš mě ráda? Máš, no tak fajn, no tak co chceš víc, no. Pavle. No. Nechoď nikam. Neblázni, já musím, víš, tak pa, já mám něco, víš, tak pa. Já už to nevydržím. Já uteču k mamince. Víš, Liduško, já už si prostě tak nějak nedovedu představit život bez tebe, víš. Já na tebe pořád myslím, všude. V tramvaji, v trolejbusu, v taxíku, v kavárně, v baru. Prostě všude, víš. Liduško, koukni se mi do očí. No, teď je mi opravdu dobře. Mně je taky krásně, Pavle. Víš, Liduško, doma je to hrozný. Se ženou si vůbec nerozumíme. Pořád se jenom hádáme. Přitom to není hloupá holka, no ale je to děsnej primitiv. Zahrabala se v kuchyni, no, pořád jenom pere, vaří, no. Ale ty, Liduško, víš, ty jsi něco úplně jinýho. Víš, já bez tebe prostě, já bych se snad zbláznil. Bez tebe by byl, ten život, to by byl prostě šedivej, taková poušť, víš. Nám dvěma bude krásně, viď? No. No. Ty si doděláš tu svou medicínu, pak budeš pracovat někde na středisku nebo v nemocnici. A já taky budu pracovat. Ano. No. A vždycky večer se sejdeme a budeme si povídat, co jsme za ten den zažili, víš? A nebo, hele, můžeme jít do biografu, nebo na koncert, nebo do divadla a budeme se držet za ruce a budeme se k sobě tisknout. Navždycky, Liduško, víš? Navždycky, Pavle. No. Musí sebrat prádlo, musí. No, musí mít vyžehlený košile, no samozřejmě, že musí. Já tady zůstanu sama, zase já budu dřít jako mezek, jo? Já jsem od rána do noci v kuchyni, víš? Ježišmarja, no co mám dělat? Musí se obědvat, musí se večeřit, no samozřejmě, že musí. No a služku máme, nemáme, no tak co? Ale já jsem na tom hůř než služka, Pavle. Liduško. To si pořád říkal, já si to dělám medicínu a... Liduško, ty už mě zase trápíš, viď? Liduško, uvolni se. Podívej, nesmíš se na věci v životě dívat tak tragicky. Podívej, máš mě ráda? Mám. No tak, mám tě rád. No tak, mám, no tak fajn, no tak co chceš víc? Pavle. No? Na chodníkám. Neblázni. Já musím, víš. Tak Liduško, pa. Já už to nevydržím. Já uteču k mamince. Katuško, víš, já už si prostě tak nějak nedovedu představit život bez tebe. Já taky ne. Víš, já na tebe myslím pořád, všude. Pořád tě vidím před sebou. V tramvaji, v trolejbusu, v taxíku. No to je báječný. V kavárně, v cukrárně, v baru. Prostě pořád, víš. Katuško. Ano. Podívej se mi do očí. Teď je mi opravdu moc dobře, víš. Mně s tebou, Pavle, taky moc dobře. Ale doma, víš, to je hrozný. Prostě si se ženou vůbec nerozumíme. Pořád se jenom hádáme. Přitom to není hloupá holka, víš. Ale je to děsnej primitiv. Prostě zahrabala se v kuchyni jako popelka, no. Pořád jenom pere, vaří, no. Ale ty, Katuško, víš, ty jsi úplně něco jiného. Já si to taky myslím, Pavle. Nám dvěma bude spolu krásně, viď?
Ty si doděláš ten svůj kurz, pak budeš pracovat někde na stavbě nebo v kanceláři. Já taky budu pracovat v kanceláři. No a pak se vždycky večer sejdeme a budeme si povídat, co jsme za ten den hezkýho zažili. Hele, anebo můžeme jít do divadla, nebo na koncert, nebo do biografu a budeme se držet za ruce, víš. A budeme se k sobě tisknout, víš, Katuško? Navždycky, Katuško. S tebou. Navždycky, Pavle. Katuško. Aha. To už jsi zase pryč. A to tady mám dřít jako mezek. No, co se dá dělat, mourečku? Musí se prát prádlo? Musí. No tak vidíš. Musí se žehlit košile? Musí. No tak vidíš, a služku nemáme. No, nemáme. No, já jsem na tom hůř než služka, Katuško. Ale no tak, kocourku. Pavlíku. No. Ty už mě zase trápíš, viď? Ne. No. Tak se pěkně uvolni a hned ti to půjde. No, a nesmíš se na všechno jiné tak dívat tragicky. Ne. Ne. Mám tě ráda? Máš. To víš, že jo. No. Máš mě rád? Mám. No ovšem, že jo. No. Fajn. No tak vidíš, co bys ještě chtěl? Katuško. Co pak? Nechoď nikam. Ale když já musím, víš, Pavle, tak pa. Pa. Čau. Já už to tady nevydržím. Já uteču k tatínkovi. Ztratil jsem svoji drahou někde mezi Libercem a Prahou. Když jsme se vraceli minulou neděli spod ještědí. Během té dlouhé cesty někde mezi řečenými městy nějak mi vyklouzla, asi šlo o kouzla. Čerti vědí, jak vypadla ze sedadla, zmizela mi někde v dálce. Na asfaltu nezůstal tu, po ní ani odtisk palce. Ztratil jsem svoji drahou někde mezi Libercem a Prahou. Jak je mi po těle, se ani přátelé nedovědí. Zase jsem žebrejse, zjevila brandejse, na místě objevím, že se mi smějí. V okolí Benátek našel se podpatek, letím tam, i když vím, že není její. Nikovo Hradiště nechám si na příště, ono to pátrání časem se přejí. Proto se nedivte, že občas bývám pátráním unaven, a proto zívám, ale vesele zívám. Ztratil jsem svoji drahou někde mezi Libercem a Prahou. Když jsme se vraceli minulou neděli spod ještědí. Během té dlouhé cesty někde mezi řečenými městy nějak mi vyklouzla, asi šlo o kouzla. Čerti vědí, jak vypadla ze sedadla, zmizela mi někde v dálce. Na asfaltu nezůstal tu,
po ní ani otisk palce. Pro případné soudní znalce ztratil jsem svojí drahou. Někde mezi Libercem a Prahou, jak je mi po těle se ani